podíváme se, jak jste poflexili ty týmy. Dobrý chat, jdeme na to. Budu se snažit projet všechny ty týmy, tak nějak v rozumné rychlosti. A... Takže, přátelé, jdeme na to. První tým je po Team of the Year Pack takže využijeme toho, že jste mi na Discord poslali opět do squad buildingu nějaké týmy a podíváme se, co jste dokázali po Team of the Year postavit. Máme tady první tým, Bury. Only RTG 532, to typek openingu nic nepadlo, nějaké nápady na budoucí změny. Show me that team, vidím tady Hakimiho, který tady... No počkej, to jsem zvědavý, jak to máš tady poschánáný, A ah, five at the back, Merchant. OK, tři klasický CMK, Kámo, já bych se třeba nebál přivez někoho víc ofenzivní, nebo jako tady máš celkem dva ofenzivní, dva ofenzivní CM hráče a jednoho takového jako defenzivního. Ale možná bych se fakt jako nebál tam prásknout nějakýho jako playmakera ve stylu jako Neymara nebo tak, to bys určitě linknul. Stoprocentně. Nevím teda jak moc je potřeba tam mít prostě všechny tři jako vyvážený hráče směrem dozadu, ale mně by se tam možná líbil, když tam máš toho paketu, když tam máš teda slova, tak tady bych se mi líbil klidně jako Neymar za mě. Tam bych asi šel, tam bych asi šel do víc ofenzivnějšího hráče, kdybych ti jako měl poradit, nebo jako můj vkus je takovej. Ale nevím samozřejmě jak, jak tato formace jako funguje. To byl první tým, jdeme dál. Zapka, RTG, žádná koruna do toho nepadla. No tak, a, no tak, no tak, ale. Kámo, reálně tohle je jako RTG, jo. Prime Yashin, Toty Hakimi, Toti Ruben, Flashback Varan, Toti Cancelo, Toti Jorginho, Toti KDB, Inform Bape, Inform Neymar, Pele, ne a headline z Vinicius, kámo, tohle je meta všech met a tady nepadla ani jedna koruna. To je doslova srovnatelný s mým týmem, do kterého padlo jako víc korun. Jako jestli tohle je fakt RTG a je to no cap, tak to klobouk dole, no. Ale samozřejmě asi peklak byl obrovský. Tohle by mě jako zajímalo, co všechno jako popadalo. Jestli třeba Pele z mít Icon Packu, nebo z nějakého prostě Icon Packu, jestli tohle je všechno jako z upgradeu, tohle je jako šílený. To je fakt jako, to je fakt jako šílený. To je jako tady byla návštěva v EA Sports, no. Krásný tým. Vojta.cz, pro hacky Hakimi Teo Rio. OK, Petit Lam, Dobrá obrana, velice solidní obrana. Baby Rio W, Ginola, Basic Bape. A já bych se asi zaměřil na to, buď to vylepší toho Petita s Lámem, anebo i do lepšího Bapeho. Jinak asi jako nice one. Pár sabíčů tady je taky, takže slušnej vyrovnaný tým, no. Uh, Babosek. Co máme tady dál? Neymar zíto, Dinatale, Lekieza, Midzizu. Mid Kapita, Basic Kimpembe, Signature Signings Ben Jeder, plus tady dva Portugalci z Manzidi, Hyperlink, Ruben a Cancelo, Edwin van der Sar, to je jako celkem meta no. Nevím jak Dinat ale stačí tuto, teďka v této fázi hry, ale asi se ještě dá, je za kraj jako výborný, díky té rychlosti. CMK máš tady defenzivního Renata a máš tady co, no, defenzivního box to box Renata máš tady útočný CMK Zidana. Což je za mě taky jako v pohodě. Ten midzi by mohl být fajn, to bych si chtěl zkusit. No. Kdyby mě třeba padl někdy neobchodovatelný, tak si ho fakt jako zahraju. Ale tady jako není žádná slabina, ale možná bych potom přemýšlel o výměně tady Dynata za zase bych chtěl jako babuskit do takové té jako full totální mety. Ale dobrý. Co pak tady máme dál? Tomasen 900k na up. Tomáš Tomáši přejedlí 900k na up, jo. Hele, tak mě napadá jako Chuameny. Možná místo Renata nebo Fofič, a nebo Inform Neymar možná. Možná Inform Neymar je nejlepší varianta tady. Když prodáš, když prodáš Basic Neymara a koupíš infkového Kancelo. Jako jestli chce rád na full game mistry Čalova těžko říct. Rysionál bych rozhodně nedával. Ale může být, může být ten headliner z... headliner RB, že? Timo do group stage. of do group stage je rozhodně lepší, jak ten námený, nebo honorable moments show. Takže buď to Cancelo, anebo Special nejnej za mě. Ale jinak hezký tým. Baby Milan cením. A Čalo. Čala taky cením. Trevoa. Poskal. Cancelo Untrader byl trading patka Food Market Esports. Šíš. To je krásný tým. Ježíš Marat to je nádhera. My dvě raz to musí být slast uprostřed obrana, na to nemůžu říct ani půl slova na tu Pele s Bapečkem, Krajme si, ježiš, jež, tady, mě nepo, mě tady nepotřebuješ, Poskale. Dvě Mega mám, ještě Informnejnej asi teď. Asi jo, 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 může být. Pokud nejsi Jarnina, ale asi v tom případě bych ho nedělal. Možná ne, možná ne, asi by si zbytečně možná zabil jakoby pozici, kterou by si pak stejně potřeboval vyměnit. Jo, Informnejnej asi zní dobře, tohle je jako, ale super tým, tohle je fakt jako, kompet ready, no. Neplánuju, teoreticky bude pak na Prima. rozhodně, rozhodně počkat, určitě po skale, když vidím, jak ti to tady jde, tak počkej na Prime, nebo Moments, Bitomsky, to je Ondra, to je Ondra de Ondr, RTG už bohužel potozi není, na PO buď Headliners, Cancel, nebo Honor, Volker, a co další změny dělá? Mm, můžeš dát i kanca i Volkera, ale Volker mi hrál fakt dobře, ale Cancel je taky jistota a další změny, ale tak pušni si Tea, anebo tam nějak dostan Neymara, no, potom k tomu Mbappému, místo toho Andersona, Salak je výborný. Střed si myslím ještě nějakou dobu odkoupe, ten Savič je strašně vděčná karta z baralou úplně v klidu. Takže tak za mě. Bazi Neymar 4D. No, tady je přeci jenom pár možností, až bych měl, až bys měl koiny tak klidně lepší od Tea, protože tenhle nevím jak stačí. Lepší viny, místo Savaniera někoho, klidně naše tři nějakého Fofiče, Čuameniho a tak podobně. Kunku, ten potom ještě se dá, jakž tak, rád. Benz Fekir, ty dokonce FIFI nebudou vypnutí, no, takže. je to taky cheap OP beast. Tadeáš! Počkejte, ten Tadeáš se šířenem, jo. Kámo, co je tady ten musa dembele numbers up? Kámo, kanadský Airline místo dembeleho. Je tam Davida. Balak. A tohle je pro boha kdo? To je... To je Laborde? Já jsem do já, to je trošičku změna, že jo, proti těm meta týmům. No, hele, tady David, tady rozhodně David asi. A místo toho Labordeho, já nevím, a ale ještě ne, dobře Shearer, tak jako nebudu ti do toho zasahovat, každý hraje prostě to, co se mu chce hrát. A to, co ho baví. Shearer, jako pokud ti hraje dobře, tak by nemusel být jako, nemuselo být to být špatný, že? DMK 442, 3, -2, 4 -3, -2, 4 -3 -2 na ingame si jsou si toho Trevoho jako našeho Chelsea boji kromě Lafonta Untradable. Vše. OK. Farma Milevsko hlavně. To je celý Untradable tým, to je šílený. si asi LO, že? Předpokládám. A počkej, co hraje? 4-4-2, jo dobrý jo, paketa, jo, paketa čalobak, hraj na středu. Dobrý, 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 dobrý. O, oh, jako dcerka už bych asi nějak se snažil pušnout, ideálně tam dostat klidně nějak Neymara. Na ovchem, když možná to dostaneš ani na chem s tím paketou, co já vím. Ještě z máš tam hodně ikon. 42 Messi, aha, a nej. Ty kokos. To ty Messi. Ale makela by potřeboval jako ASAP vyměnit, no. Čua Fofana. Gwendozy. Gwendozy možná. Rozmýšlel jsem nad SBC Zidane místo paket, jinak prodaný CR Rubena nej, jedna tři. Ale já bych asi do toho nešel, když máš toho paketu, asi na to kašli. asi šetři ty ratingy na něco lepšího. To jako upřímně si pošetří ratingy jako na... Já vím, že ten Zidan je, bude o mnoho jako levnější, nebo jako je levnější, ale spíš toho R9 bych podržel, nebo podržel bych i ratingy do R9. A tady v tom týmu by ten R9 mohl zahrát jako ještě dlouho navíc, ještě v partnershipu s Cerkem. Ale už je tady. Za korálek orálek. A takhle, milé děti, vypadá tým člověka, který má absolutní štěstí v téhle hře. To Mbappé, Mid r To Toty Messi, ty George, Mid Viera, ano, ano, Toty Cancelo. Ano, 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 ano. ano. Lavička krásně seřazená podle barev, čalobak hotovej. To je nádhera, no. To je fakt nádhera. Ten bude v životě navždy sám, ano. <laughs> Paťas, slyšíš to? Budeš navždy sám. Já tak, co ti na tomhle mám říct, jako to, top team. Top team, hotovo, dokončený ultimate team, no. Možná ani nepotřebuješ tocky, prostě. Ale děkuji, příště zase uděláme znova.